Mm. you. Kapitola 7. Čti a uč se věřit. Kristian otevřel oči a jeho pohled padl na strýce spícího v křesle vedle postele. Hlava se mu sesunula ke straně a na klíně mu ležela otevřená kniha. Pravidelně dýchal a chvílemi si pomlaskával, jako by se mu zdál nějaký hodně příjemný sen. Kristian ho nechtěl budit. Otočil se k oknu. Venku svítilo slunce a ozýval se ptačí zpěv. Slepice na dvorku hlasitě oznamovala, že splnila svou denní povinnost a zaslouží si svou porci zrní. Z dálky sem doléhalo tlumené štikání. Chlapci chvíli trvalo, než si uvědomil, co se včera stalo. Pomáhal tomu Zeskovi ve škole. Pracoval u koní jako nikdy. Vlastně nikdy ještě nepracoval. Až u Jacka Cartra. A zažil ten nejkrásnější pocit, když mohl sám jezdit krokem dokola v ohradě na strakatém Matýskovi. Bylo toho na něj zkrátka moc. Ještě, že tu není tvoje maminka, ta by nám dala, řekl rozespalé reverend Clark a rukou si protřel oči. Zase mi bude dobře, řekl Kristian posmutněle. Omlouvám se. Za co, prosím tě? Způsobil jsem vám tolik potíží, povzdechl si chlapec. Muž by se nejraději usmál jeho dospělému chování, ale neodvážil se. Co si vlastně celé odpoledne dělal? Zeptal se místo toho. Kristian se dal do vyprávění. Oči se mu rozzářily, když popisoval práci ve stáji a když se dostal ke své odměně, jízdě na poníkovi, ožil tak, že se posadil a rukama šermoval ve vzduchu. Můžu jezdit na Matýskovi? Že smím stričku, Velké oči upřel na muže s takovou dychtivostí, že reverend Clark nedokázal odmítnout. Teď budeš hlavně odpočívat. Horečka nepřejde ze dne na den. Uvidíme, kdy zase budeš mít dost síly vyrazit za matýskem. Jacku Carterovi řeknu, aby tě nepřepínal. Nejsi na takovou námahu zvyklý. Ale já musím pracovat. Je to něco za něco, jinak by mě nenaučil jezdit. vyhrkl chlapec polekaně. Reverend se zamyslel. Pak musíme požádat pána, aby pro tebe udělal zázrak. Jestli se neuzdravíš, těžko můžeš zmoct práci u koní. Zázraky se přece nedějí, odmítl to Kristian rozumně a zklamaný z takového nápadu se zabořil do polštáře. Děli se, ale to už je strašně dávno. Vyprávěl nám o tom otec Brown. V kostele, kam chodíme s rodiči, vysvětlil. Dnes máme lékaře a Bůh jim dává schopnosti, aby vymýšleli stále lepší způsoby léčby. Můžeš souhlasit s otcem Brownem a čekat, jestli někdy nějaký doktor přijde s nějakou dokonalou medicínou na tvoji slabost, nebo to můžeš zkusit s pánem Ježíšem, nesouhlasil reverend Clark. Tady v té knize. Vzal do ruky svou ohmatanou Bibli, která mu dosud spočívala v klíně, a poklepal na ní. V Božím slově se říká: Že Bůh je stejný včera, dnes i na věky. Nikdy se nezmění. Nemá míň moci dnes, než měl tehdy, když Bibli napsali. A uzdravovat umí. Stvořil nás. Jak by tedy neměl moc opravit cokoliv, co je v našem těle porouchané? Je tu příběh, kdy uzdravil slepého blátem ze svých slin. Jiný o ženě, která se ho jen dotkla a byla uzdravena z nemoci, která trvala mnoho let. To se ti podobá, nemyslíš? Zdůraznil svá slova s vednutím obočí. Pak pokračoval ve vyprávění. Dokonce mu stačilo jen promluvit, a sluha, se kterým se ani nesetkal tváří v tvář, byl v tom okamžiku zdravý jako rybička. Nechám ti tu Bibli tady. Co bys taky celý den dělal? Čti a uč se věřit řekl vážně a trochu stěžka vstal z křesla Máš hlad to je dobře Děvčata ti donesou něco k jídlu Počkej zarazil ho chlapec Jak se mám naučit tomu věřit Reverend Clark se zastavil s rukou na klice dveří Nedívej se na zázraky v bibli jako na pohádku Věř tomu že se opravdu stali. A uč se důvěřovat tomu, že stejně může a chce Bůh jednat i ve tvém životě. A ty jsi zažil zázrak? Zeptal se Kristian zvědavě. Zažil jsem jich spoustu. A ještě víc jsem jich viděl v životech jiných lidí. Bůh je skutečný a opravdu jedná. Jenže lidé mu jen zřídka věří. Reverend Clark se vrátil ke Kristianovu lůžku a sklonil se nad ním. Víra je to, co Bůh od nás požaduje. Víš, že tě rodiče milují? Dobře. Stejně tě miluje i Bůh. Dokonce ještě víc. Jako se o tebe starají rodiče nebo ti, co tě mají rádi, tak se o tebe chce starat i náš pán. Rozumíš mi? Protože tě miluje. Přeje si pro tebe jen dobré věci. Ale víru nemáme bez úsilí. Musíme jí zalívat jako sazeničku, aby se jí dařilo a rostla. Tím, že čteme Bibli a nespochybnujeme to, co je v ní psáno, tím naše víra poroste. Kristian si tedy velkou knihu přitáhl blíž byla těžká, vázaná ve světlé kůži a léty používání hodně ohmataná. Reverend Clarky otevřel na začátku Lukášova evangelia. Ačkoliv byl Kristian vášnivým čtenářem, trvalo mu dlouho, než dočetl k prvnímu zázraku uzdravení. To už se blížilo poledne a jemu po dietní snídaní, kterou mu donesla teta Klárková s Katie za zády, začalo znovu kručet v břiše. Byla to vlastně dobrá zpráva, protože hlad znamená, že se tělo zotavuje. Celý ten příběh o Ježíši byl ale moc zajímavý. Kristian nikdy Bibli nečetl. Rodičům to nepřipadalo důležité, protože v kostele jim otec Brown všechno vyprávěl tak, že mnohé příběhy chlapec znal. Číst ale všechno sám, slovo od slova, tak, jak se to stalo, bylo docela jiné. Stále se při čtení zastavoval a přemýšlel. Opravdu bylo všechno, co s Ježíšem souviselo, tak zázračné? Proč ale? Jak to, že se najednou narodil někdo tak neuvěřitelným způsobem, znal od malička Boha tak, jako známe svého tatínka a dokonce měl moc dělat takové zvláštní věci? Tohle mu nikdy nikdo nevysvětloval. Konečně Kristian dočetl k místu, kde Ježíš potkal malomocného člověka. Viděl nedávno v lékařském časopise fotografie pacientů s leprou. Ještě si živě vzpomínal na odpor, který pocitoval při pohledu na ně. Ne kvůli těm zobrazeným lidem, těch mu bylo líto, ale protože malomocenství jim bralo lidskou podobu i důstojnost, jak postupně zachvacovalo celé tělo. Byla to zlá a nebezpečná nemoc. Přenášela se dotykem, proto s postiženými lidmi nechtěli ostatní nic mít a odevšat je vyháněli nebylo pro ně záchrany. Vlastně jen čekali na smrt jako na konec svého utrpení. Ten muž z Bible se neptal, jestli ho Ježíš dokáže uzdravit. Jakoby by se byl naprosto jistý, že má na to dost velkou moc. Asi slyšel o jiných zázracích, které už Tesař z Nazaretu učinil. Spíš se bál, že bude v Ježíšových očích tak odporný, že ho rabi raději obejde obloukem. Být lékařem, pomyslel si Kristien, jak by se zachoval? Vždyť ani dnes není známá účinná léčba a tehdy nejspíš ani neměli čím se před nákazou pořádně chránit. Vzpomněl si, že ten článek v lékařském oběžníku byl o nějakém doktorovi z Norska, který nedávno přišel na to, že lepru způsobují bakterie. Když teď věděl, s jakou nemocí se to Ježíš vlastně setkal, byl Kristian zvědavý, jak si s ní poradí. Zatajil dech, když četl, že pán Ježíš na toho muže sáhl. To ne, uniklo mu překvapeně. Buď Ježíš nevěděl, s čím má tu čest, nebo byl pořádně lehkovážný. Kristian si uměl představit, jak asi lidé, co ho doprovázeli, ucouvli. A co bude s Ježíšem, jestli se nakazí? Jestli chceš, můžeš mě očistit, řekl mu ten nemocný. Ale jak? A proč ho raději nevaroval? Proč neřekl nechoď ke mně a nesahej na mě? Co pak chtěl, aby se od něj nakazili i další lidé? Nebo snad tehdy měli jiný druh lepry, že se nebáli infekce? Chci, buď čistý, odpověděl mu Ježíš. Nenakazil se? A dokonce ten muž najednou už lepru neměl. To teda ne, rozhodl Kristian a rázně Bibli zavřel. A pak, že to není pohádka, pronesl ještě nahlas: Jak by mohl něčemu takovému věřit on, který toho ví o nemocech tolik? Vždyť máme 19. století, umíme skrotit páru, máme telegraf a stavíme domy, které sahají skoro do nebe. Zamračeně se zabořil do polštáře. Co pak Klárkovi tomuhle opravdu věří? Unaveně zavřel oči. Jenže spát se mu nechtělo. Příběh mu nešel z hlavy. Čti si a uč se věřit, říkal strýček. Můžeš čekat na úžasný lékařský objev, nebo věřit ve svůj zázrak. Bůh je. O tom Kristian vůbec nepochyboval. Moc toho o něm ve skutečnosti nevěděl. Slychal o něm v kostele a někdy, když se Betty hádala s trhovci o ceně zeleniny, volali ti lidé Ježíše na pomoc, že mají jen kvalitní zboží. Jenže to asi nemělo s Bohem moc společného. Jaký Bůh je? A jak to zjistit, když je tak daleko v nebi? Strýček řekl, že Bůh má lidi rád podobně jako rodiče svoje děti. Ale svoje rodiče znám, myslel si Kristien, a Boha ne. Je jako cizí člověk, který s vámi žije v jednom městě. Lidé o něm mluví, ale málo kdo ho zná osobně. Kdyby byl on tím malomocným, co by si přál? Čekat, až někdo vymyslí lék? Nebo by se dokázal spolehnout na Ježíšovu pomoc? Kristian se znovu posadil a sáhl po Bibli. Chvíli v ní listoval, až našel příběh a přečetl ho znovu. Jeho oči se zastavily na tom jediném Ježíšově slovu. Chci. Chtěl by Ježíš, aby i on, malý kluk, byl zdravý? Představil si, jak stojí před tím zvláštním člověkem a říká mu sám za sebe, jestli chceš. A on by se usmál a pak by řekl, chci, Kristie Vistlere, buď zdravý. A Kristian by se taky smál a skákal by a křičel a radoval by se tak, jak se to doma v Bostnu nikdy nesmělo. Slyšíš mě? Jsi divnej, že se tak culíš. Nesu ti oběd tak dej tu knižku někam stranou. Zlobil se Josh. Kristian vůbec nepostřehl, kdy vešel do pokoje. Stál u jeho postele s obvyklým nepřátelským výrazem ve tváři. Položil mu na klín s sídlem a otočil se k odchodu. Počkej, zarazilo Kristian. Ty jsi taky zažil nějaký zázrak? Snažil se Joshe rozpovídat. Kluk na něj nechápavě zíral, pak si zaťukal na čelo. Nepřeskočilo ti, já myslel, když tvůj tatínek říkal, zakoktal se Kristian, že by Josh na zázraky nevěřil. Nemám čas na dlouhý řečnění. Zamračil se Joshua a vystrčil bojovně bradu, aby dal najevo, že ho Kristianovi otázky nezajímají. Jenže Kristian nechtěl být pořád sám. Jak je tomu klukovi? Změnil téma a doufal, že se Josh přece jen rozmluví a chvíli tu s ním zůstane. Jmenuje se David. Doktor řekl, že to bude dobrý. Kristijan se usmál. Ulevilo se mu. Josh si to zřejmě špatně vysvětlil. Nemusíš se vytahovat. Mně je to jedno, že uhádnul, co mu je. Spražil ho. Ale já se přece nevytahuji, bránil se Kristian. Jen mě to zajímalo. Ten druhý zrzek je jeho bratr? Jste kamarádi? Zeptal se skoro pokorně. Co pak musí o jeho kamarádství žadonit? Jo a jo, musí mít. mám kvůli tomu stromu trest, pamatuješ? Ocekl Josh a už se nedal zastavit. Dveře za ním hlučně zapadly. Jakoby Christian mohl za Davidův pát. Nebo za to, že se Joshův otec dozvěděl pravdu, že kluci lezou na strom přes zákaz slečny Elenové. Reverend Clark na to přišel sám a nejspíš ho to nijak nepřekvapilo. Joshua, David a jeho bratr jsou kluci, kteří určitě vědí, jaké to je zažívat dobrodružství. Proč nechtějí, aby se k ním Christian přidal? Proč má o něm Joshua tak zlé mínění? Něco málo snědl a znovu se začetl do Bible. Dalšímu příběhu ale nerozuměl. Muži přinesli k Ježíši nemocného přítele. On ho ale neuzdravil hned. Místo toho na jejich víru odpověděl slovy: Tvé hříchy jsou ti odpuštěny. Co pak nějaké hříchy jsou důležitější než zdraví? O tom si tedy křesťan myslí své. Ale možná to byl velmi zlý člověk a Ježíš to musel nejdřív říct. Jako když dovedou zločince k soudci a ten rozhodne, jestli půjde do vězení nebo ho osvobodí. Tomu Kristian rozuměl. Vždyť jeho tatínek pomáhal lidem, aby je soudci netrestali tak přísně. Přesto někdy jeho klienti neodešli od soudu bez pořádné pokuty nebo různých zákazů. Podle Kristiana to ale nebylo vždycky zrovna spravedlivé. Pokud si mohl člověk dovolit zaplatit dobrého advokáta, jako byl jeho otec nebo pan Stanley, Nemusel se bát ani v případě, že něco zlého opravdu udělal. Tatínek uměl před soudci mluvit tak, že je přesvědčil, aby jeho klienty netrestali. Znovu si uvědomil, že ho práce advokáta vůbec neláká. Kristian už nebyl malý chlapec, aby věřil, že otcovi klienti jsou nevinní, nespravedlivě obvinění lidé. Leco spoznal z rozhovorů, které vedli rodiče doma, nebo které vyslechl v otcově kanceláři. Měl v sobě hluboce zakořeněný cit pro spravedlnost a vědomí, že by za peníze obhajoval lidi, kteří něco zlého provedli, ale nechtěli za to pak nést důsledky, ho vůbec netěšilo. Vistleru si lidé považují, říkával často tatínek. Christian věděl, že by otci splnil velký sen, kdyby pokračoval v jeho advokátní praxi. John Whistler byl na svou práci hrdý. Zajišťovala mu dobrý příjem a jeho rodině dobré postavení. Ale za jakou cenu tu úctu druhých tatínek získal? Ježíš se ale Kristijanovi nejevil jako nějaký právník, který najde skulinu v zákonech a odpustí trest někomu, kdo si ho zaslouží. A přitom ten muž ani nic neřekl na svou obájobu. Kristijanovi to nedávalo smysl. Tenhle příběh se vymykal všem jeho znalostem a zkušenostem. Bude se muset zeptat reverenda Klárka, jak mu porozumět. Povzdechl si a zabořil hlavu do polštáře. Po dobrém mídle, kterého opět bylo mnohem víc, než by dokázal sníst, ho přepadla malátnost. Odsunul otevřenou knihu na okraj postele a zavřel oči. Jak ho únava pomalu ukolébávala do spánku, představoval si, jak stojí před Ježíšem a on mu říká to krásné chci. mm -hmm.